Servis. Dobrý den, jmenuji se Miroslav Honíka a jsem majitelem podniku To je Bistro. U nás v Bistru děláme skvělou kávu a dobrý jídlo. A chtěli jsme k tomu přidat co možná ten nejlepší chleba. Přemýšleli jsme, jak to uděláme, a v tom jednoho deštivýho dne přišla Verča s tím, že by u nás chtěla pít, že viděla, že pečeme vlastní bulky a vlastní tousták. A jsem jí říkal, pojďme do toho. A začali jsme pít v naší pizza peci, kterou jsme koupili na bazaru. A ta není úplně nejlepší pro to, abyste dosáhli ty nejlepší kůrky a nejlepší střípky a správného zavlažování uvnitř té peci. A proto bychom potřebovali pořádnou pekařskou pec, etážovou, aby náš chleba byl co možná nejlepší,